Jaká byla cesta, Ondro? Dobrá. Jo, dalo se to. Kdyby to nebylo tak hodně do konce, tak by to šlo lehce. Tak, Alička s Kámčou. Jak dělá ovce? Zdravotníku, máš první zákrok, prik. Kdo to je? No, to jsem to já, no. Ukáž. Mám zraněnou ruku trošku. Nádhera. Takže každý tým budete mít na starost, ticho, 7 myší. Jak si bojí, jak jste zalezli? Jak je rychlá úplně. Já jsem ještě nedělal. Mně to jde dobře. Takže 7 hodin a pořád se dělají trička. Děcka, máte hlad? Jak zatím? Jak se ti líbí na táboře zatím? Jak to jde? Hodně. Je to v pohoda zatím? Co ty, v pohodě? Všechno? Já jsem tu rád, že tu jsem. Akorát se mi stýská. Tak já, kluci, zelenáči, chutná vám polívka? Tak určitě. Pěkně zapodí. Máš ho tady v bečku, jo? Tak se... Jde si oranžový. Na svatbách potom dělá. Akce, jdem na to! Máte za nožičky, tahajte to! Smí se do kamery. Tak, Dodo, jak to vypadá? Pojď to, pomáhej a budeme to mít rychle. Všechno. Nahrávám. To, jo? Tady jedí ti, co prostě nedrží hladovku. No. Tak, tady už přiběhl tým. Ještě tam můžeš dát Marečku, jo? Víš čo, akože toto je fakt, že náročné. Marečku, zkus tam taky. No. Ale my jsme... Ovče! Já jsem měl kdysi doma krokodýla. Ale mi se líbí na dětství. Já nevím, jak se mám, ale Zdržuje jeho řád. Tak tady je fronta na bufet. 130, 134. Tamhle. Ta voda jenom bude utíkat. To fakt nikdo... Esterko, budeš dotahovat? Žlutou, anebo... Sám si podvodník. A máme vajíčka. Je ani dobrý, ne? První pokus dojení. A tady jedem do té Ameriky. Jsou opravdu úplně zdrcení, jako tady někteří. Hej, ty vypadáš jako bys...
pivo a my už můžeme do vody. Dobrá nazva. Tak najednou mají energie, že? No. Prasátko. Děcka, jak tu uvařil pan kuchař, je to dobré? Ne. Chci teda udělat tu obrovskou techniku holky. A máme... A teď si vybrej. Ty si letos No nechce suchou strahu. fazulová polévečka. Ano. Fajně žlutý. Jo? Tak napíši. Jsem tam neudal větší. Ne? Marečku. Obě musí být. Tak. Ahoj, Ondro. Aličko, čau. No to určitě. Je prostě skvěle, škoda, že tu... A že jsme tady všichni pohromadě. Amen. Amen. Líbilo všechno a líbilo se mi taky, že jsem tu měla tačku. Mně se líbilo, jak jsme byli ve stanu a jak jsme spali. Mně se líbily bojovky a fotbal. Mně se nejvíc líbilo, že tu může být bazén, že se můžeme koupat a že tady pršelo a že teď máme bazén po okraji. Mně se nejvíc líbila ta zvířata a bojovky. Mně se zalíbilo, že máma mi dovolila si vzít domů myš a to je moje celkově první moje zvířátko domácí. Mně se líbilo, jak to byly ty zvířátka, jak jsme hráli ty bojovky a líbilo se mi, že můžu mít doma myšku. No. Já nevím. Všechno. Tak ahoj!